Takže co se týče Chubu blogu, tak samozřejmě ty investice do něj, do obsahu obecně v Chubu nejsou úplně malé. A znamená to, že my musíme vytvářet de facto obsah jako takový, což sebere nějakou část rozpočtu, ale zároveň ten obsah musíme ještě aktivovat. Aktivovat na Facebooku, aktivovat na sociálních sítích, aktivovat eventuálně v dalších médiích. To znamená, že celkově ten rozpočet je poměrně velký. Určitě bych tady rád zmínil, že je důležitý investovat i do té aktivace. Nemá cenu jenom vytvářet obsah a neaktivovat ho. Samozřejmě, že tohle je nová aktivita. My jsme blog spouštěli koncem roku 2011 v prosinci a znamená to, že jsme museli ukrojit vlastně nějakou část toho celkového rozpočtu právě na tu konkrétní aktivitu. A my jdeme hodně tou cestou, že se snažíme vyhodnocovat všechny aktivity, které daný brand manager dělá, respektive jak danou značku podporujeme. A někdy se bohužel stává, že vy děláte nějakou aktivitu, která vás stojí nějaký peníze a děláte ji pořád jenom z toho důvodu, že jste ji prostě dělali v loni, ale nevíte, co té značce přináší. My se právě snažíme na to koukat z toho pohledu, abychom si vyhodnocovali, co přesně ta aktivita té dané značce přináší, a pokud opravdu si nejsme jisti, tak prostě to dělat nebudeme a raději to budeme investovat ty peníze právě do aktivity, kterou si jsme jisti. Je si tou aktivitou jisté vedení, jsme si tou aktivitou jisti my sami o sobě, takže například blog. Primárně obsahový marketing není výkonnostní aktivita, to je brandová aktivita. Jednoznačně. Ale samozřejmě je dobré vědět, jak vám taková aktivita ovlivňuje biznis. A v případě brandových aktivit si myslím, že pokud máte e-shop, pokud máte internetový obchod, tak je dobré právě sledovat ty asistované objednávky, to znamená lidé, kteří chodí na blog, což je jedna platforma, tak sledovat, jak ti samí lidé nakupují na chubo.cz na internetovém obchodě. A v momentě, kdy uvidíte, že opravdu je tam velice zajímavý, řekněme, inkrement, tak v tu chvíli si myslíme, že to dává smysl. Samozřejmě ten první rok, kdy jsme neměli nastavené konkrétní cíle, tak dvě věci byly důležité. Za prvé důvěra toho vedení, že opravdu vedení tomu věřilo, tomu projektu, a bylo ochotno tolerovat, že první rok nebudeme nějakým způsobem přinášet výsledky a nebudeme schopni přesně obhájit vliv blogu. Nicméně nám blog se projevil velmi pozitivně na sociálních sítích. V momentě, kdy jsme začali komunikovat na naší facebookové stránce také obsah z blogu, tím, že jsme ho aktivovali, tak nám výrazně vzrostl engagement rate ve srovnání s předchozím obdobím. Takže tohle pro nás byla už nějaká první vlaštovka toho, že se opravdu vyplatí blog a že je určitě správná cesta blog, respektive obsah z blogu, aktivovat právě na sociálních sítích, hlavně na našem profilu, ale i na profilech těch blogerů, kteří pro nás píší. Co se týče podílu budgetu, tak samozřejmě ten náš budget je hodně velký, protože máme hodně kategorií, máme hodně prodejních kanálů, myslím tím marketingový budget. Co se týče blogu, což je de facto asi nejdražší stabilní aktivita právě v digitálu, tak je to přibližně třetina rozpočtu, který jde na výkon. Naše vedení, včetně hlavně generálního ředitele, oni jsou digitální lidé, nativně. Oni sledují trendy, oni chtějí mít ty nejnovější telefony, chtějí zkoušet aplikace a díky tomu oni mají velice pozitivní vztah právě k té digitální komunikaci.